Já bych chtěl přivítat, uvést pana faráře, který vám řekne pár slov na Dneska je 30. ledna, já si dovolím vrátit se skoro o měsíc dozadu, kdy jsem na Nový rok při bohoslužbách citoval neznámého autora, musím novoroční inspiraci, já si dovolím, protože pořád ještě máme 11 měsíců roku před sebou, tak si dovolím to tady zopakovat. 3 věci se snaž ovládat. Své nálady, svůj jazyk, své chování. 3 věci se snaž posilovat. Svou odvahu, svou laskavost, svou vlídnost bližního. O 3 věci usiluj pro sebe i pro druhé. O zdraví, o veselou mysl, o dobré přání. Sám, a že vzduchem lítek prosát, až mluvám na podnes, ženský má být s vozíkem projíždí, aby je dneska hledal svý líčný a je tam napsaný 1, 0, 2, 102, červený nebo vymočový nos. Dobře, a ještě